Na víkend na přelomu září a října byly připraveny výjížďky pro veřejnost v rámci Laik e-bike tour. Trasa dlouhá přes 90 kilometrů spojila Nové Město na Moravě, Bystřici nad Pernštejnem a Žďár nad Sázavou. Někdo si dal celý úsek, jiný si vybral jen to, na co s pomocí elektrokola stačil. Každý si na tom najde trochu svého. Začínáme asfaltovými pasážemi, ale potom jedeme i po lesních cestách, takže i kola na to máme uspůsobená, nejsou to silniční kola, jsou to horská nebo trekkingová kola. A proč Laik e-bike tour zamířila právě na Vysočinu? Region Vysočiny je nám hodně blízko, protože jako E.ON máme s tímto regionem a s hejtmanem Běhonkem podepsanou smlouvu nebo memorandum o spolupráci. A do té spolupráce nepatří jenom technické věci. Už jsme tady testovali i blackout na Vysočině a tak dále, aby jsme byli připraveni. Nicméně i aktivity tohoto rázu a propagace e-mobility patří k E.ONu a Vysočině poměrně už dlouho. A naše vlajková loď v oblasti e-mobility stojí také na Vysočině, to je nabíjecí stanice u Humpolce ve Vystrkově, kde může 12 elektroaut rychlo dobíjet najednou. No a proč Nové Město na Moravě? Poměrně taky jednoduchá otázka, protože zde se koná seriál Kola pro život a Nové Město na Moravě podepsalo s E.ONem memorandum o spolupráci na Smart City a v okolí 20-30 kilometrů máme podobná dvě města, které podepsaly tyto memoranda s námi, a je to Žďár nad Sázavou a Bystřice nad Pernštejnem. No a tak jsme řekli, pojďme spojit tyto tři města také elektromobilitou, tentokrát tedy ne pro elektroauta, ale pro elektrocyklisty. No a v podstatě letošní E.ON Laik e-bike tour byla na světě a jsme strašně rádi, že ten termín, ze kterého jsme měli strach, nechci to zakřiknout, ale počasí nám přeje. Myslím si, že to bude krásný takový závěr cyklistické sezony a věřím, že po těchto dnech, až se to tady ukončí, tak bude stále více fandů elektromobility a elektrocyklistiky. Zájemci si mohli zdarma půjčit až 60 elektrokol. Namíchaný tady máme horský kola a krosový kola. Všechno to jsou kola s elektromotorem. Ten elektromotor je buď to ve středovém pohonu nebo v zadním náboji a myslím si, že si vybere opravdu každý. Elektrokola všeobecně v posledních letech zažívají boom. Teď se ten progres začíná dostávat i na Slovensko, do Polska, ale v Čechách jsme v elektrocyklistice mnohem dál. V Novém Městě na Moravě byl zájem o vyzkoušení elektrokol velký. Navíc organizátoři Laik e-bike tour motivovali účastníky i hrou vloženou do celé trasy. Na výchozím místě si jezdci vyzvedli E.ON pas a mapu s vyznačenou trasou výjížďky a mohli sbírat razítka a hrát tak o zajímavé ceny. V rámci trojice výchozích měst probíhal také zajímavý doprovodný program. Testovala se jízda na elektroskútru, Segway nebo v elektroautech Tesla a Smart. Ve Vysočina aréně bavila ty nejmenší family zóna se skluzavkou a fotbalové atrakce. Bystřice nad Pernštejnem se stala stanovištěm speciálního traku. Tady mohli jezdci načerpat nejen nové síly, ale také informace z oblasti energetiky i elektromobility. Zastávku si cyklisté udělali také u vodní elektrárny Vír. Od dokončení tohoto vodního díla uplynulo letos právě 60 let. Všechny pak čekala nejmalebnější část trasy údolím Sradky. První ročník Laik e-bike tour potvrdil, že příznivců elektrokol přibývá. Právě tihle cykloturisté vítají možnost spojení pohybové aktivity se zábavou, poznáním a společným vyžitím několika generací. Letošní Laik e-bike tour tak dost možná založila tradici velkých cyklistických akcí na elektrokolech. Regionální televize Jižní Čechy vám přináší magazíny o životě v našem kraji. Jak žijí města a vesnice, jak se lidé baví, co jim přináší radost a co je kde zajímavého, uvidíte právě u nás. Regionální televize Jižní Čechy. Pestrý pohled na náš kraj.